Dobré odpoledne, vítám vás do celé České republiky. Vítejte u dalšího webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska se budeme věnovat fyzice a troufám si říci, že velmi netradičním a poutavým způsobem. U dnešního webináře teď už ráda vítám profesora Petra Ponížila. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Vy působíte na Zlínské univerzitě, na Univerzitě Tomáše Bati, konkrétně na Fakultě technologické a, když budu úplně konkrétní, na Ústavu fyziky a materiálového inženýrství. Také o vás prozradím, že představujete vědu studentům a širší veřejnosti. Jste takovým popularizátorem. Mohu to tak říci? Ano. Mimo jiné se zabýváte krásným projektem a tím je Věda na přání. Já jsem si s velkým zájmem právě ten portál prošla a všimla jsem si mnoha přednášek i experimentů, které jsou tam k dispozici. Je to vlastně takový bezplatný e-shop a je k dispozici právě těm lidem, kteří se zajímají o vědu anebo třeba výuku fyziky. Jak dlouho vlastně tento projekt funguje? Já si myslím, že aspoň takových 5 let, teď to bylo horší, teď jsme dělali vlastně přes COVID přednášky hlavně online, tak jak vlastně tady, no. A teď se nám to znovu rozbíhá. Ano, a jinak se setkáváte se školami i osobně, vy a vaši kolegové, vědci, anebo právě pedagogové. Nejčastěji tam jezdíme, nebo dokud nebyl COVID, tak jsme jezdívali na ty školy, no, a vůbec jsme to nedělali online. Věříme, že i nadále budete jezdit. Já jsem se podívala do toho portfolia vašich přednášek a mimo té dnešní mě zaujala například Betlémská hvězda anebo Perpetuum mobile. Mohu se vás zeptat, která přednáška, která prezentace nebo které experimenty jsou velmi oblíbené u studentů, předpokládám, že všechny. No, ono si to vybírají spíš učitelé a učitelé si velice často volí to Perpetuum mobile právě. A já mám třeba rád, je tam přednáška Zaostřeno do vesmíru, což je historie dalekohledu, a nebo i ta Betlémská hvězda, kterou jste teďka zmínila, protože to je taková, jako na mě z toho dýchá ta vánoční atmosféra. Takže když mě před Vánocema někam pozvou, tak z toho mám radost vždycky. Já jsem tušila, že to nebude úplně snadné vybrat některé z těch srdečních témat, protože vy nadšeně povídáte o všech. Každopádně tedy byla by to třeba ta Betlémská hvězda, která nás čeká. Dneska se ovšem dostaneme do takové speciální role, zkusíme se pomyslně převtělit do velikosti mravence a zkusíme si třeba to, jaké závaží bychom unesli, co bychom zvedli a jak by vůbec svět kolem nás vypadal. Já předpokládám, že to závaží bude úplně jiné, než které zvládne ten maličký mravenec, co si tak vzpomínám na fyziku gymnaziální. Je to tak? Tak můžu? Tak, já prosím, abyste nasdílel prezentaci a dovolte mi ještě poděkovat za Národní pedagogický institut České republiky a právě projekt SIPO, Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Díky, že jste si na nás udělal čas a spoustu nadšených posluchačů, nejen dnes, ale i v budoucnosti. Já děkuju, že jste mě pozvala a mám radost, že vám můžu povídat, takže všechny vás zdravím, přeju vám hezký večer a ukázal bych vám na začátek tu vědu na přání, protože si myslím, že to pro vás může být užitečné. Je to projekt naší fakulty, to znamená Fakulty technologické univerzity Tomáše Bati a jde tam vlastně o to, že máme několik už desítek přednášek, kdy ti lektoři vyjíždí na střední školy a tam povídají o těch svých tématech. Takže když teď jsem klikl na kurzy, tak tady vidíte seznam těch kurzů, takže je tam fyzika, chemie, biologie a pak tam dali i techniku. A když jsem třeba mluvilo Zaostřeno do vesmíru, to tady vidím, tak když si na to kliknete, tak
Je tady nějaká krátká anotace a můžete, tady máte rezervaci kurzu a můžete si to zarezervovat. Takže možná, jestli hledáte nějaké zajímavé téma, takové jako, řekněme, volnější, když s těmi studenty máte čas, což asi moc nemáte, tak můžete vyzkoušet. No a můžeme se pustit do toho našeho povídání. Tak, možná jste přemýšleli někdy o tom, co já, že jste narazili na tvrzení na internetu, se s tím můžete potkat docela často, že třeba mravenec dokáže zdvihnout 50-násobek své hmotnosti a může tlačit 30-násobek své hmotnosti. A pak tam byla ještě informace, která mě docela zaujala, že je-li mravenec opilý, tak padá vždy na pravou stranu. Jo, nebo najdete na internetu, že blecha dokáže skočit 350krát dál, než je její velikost. A já, když jsem se tady s tímto potkal poprvé, to vlastně bylo ještě někdy na střední škole, tak jsem si říkal, čím to je, že ti mravenci jsou tak silní. Je to tím, že jsou líp udělaní, nebo v čem to je? No a my se teďka zkusíme podívat, jak vypadá ten svět kolem nás a jak by vypadal, kdybychom byli třeba menší. Jak ten svět vnímají třeba mravenci a které síly třeba z fyziky jsou pro ně důležité a které pro ně jsou naopak zanedbatelné. Takže představme si, že se nkrát zmenšíme a budeme přemýšlet o tom, jak bychom vnímali ten svět kolem nás, kdybychom se zmenšili a jaké by to bylo. Ale samozřejmě nezmenšíme úplně všechno, takže třeba atomy budou stále stejné. Takže spíš budeme diskutovat o tom, kdybychom měli nějakého tvora, nějakého člověka, který bude velký jak mravenec, tak jak na něho bude působit ten svět kolem něho. No a začali jsme tím, že jsme se zmínili o síle mravence. Řekli jsme, že mravenec zvedne 50krát tolik, než sám váží. A tak zkusme popřemýšlet, jak se projevuje síla svalů. Tady jsem nakreslil nějaký sval nebo skopíroval. A teď jak to bude vypadat, když dám dva svaly vedle sebe? To znamená, zapojím je takto. No tak, když jeden sval má sílu 1 N a druhý sval taky 1 N, tak oni oba budou přitahovat nějaké to závaží silou 2 N. Takže když máme dva svaly vedle sebe, tak ta síla bude dvojnásobná. No dobře, a jak to dopadne, když ty dva svaly zapojíme za sebe? Takže dáme dva svaly takhle za sebe. No, když se nad tím zamyslíte, ono se říká, že třeba řetěz je tak silný, jak je silný nejslabší článek. Tam jsou taky ty články vlastně zapojené za sebou. No a když ty dva svaly zapojíme za sebou, tak potom ta síla vlastně bude stejná. Že ten jeden sval působí silou 1 N, ten druhý sval taky 1 N a dohromady mají taky 1 N. No, je nějaký důvod vůbec je za sebou zapojovat? No je, protože když se nad tím zamyslíte, tak ty dva svaly, které jsou za sebou, tak zase dokážou se zkrátit dvakrát tolik než ten jeden. Jo, takže to posunutí bude dvakrát takové. Takže když přemýšlíme o síle, tak síla u těch dvou svalů za sebou je stejná. Ale když bychom mluvili o práci, tak práce je síla krát dráha. Takže dva svaly zapojené vedle sebe mají dvojnásobnou sílu, stejnou dráhu, takže udělají dvojnásobnou práci. A dva svaly, které jsou za sebou, tak oni sice vyvinou stejnou sílu, ale ta dráha, po které působí, je dvojnásobná. Takže ta práce zase bude dvojnásobná, i když ta síla je stejná. Takže z toho, co jsme si teďka odvodili nebo rozmysleli, tak vidíme, že síla svalů je vlastně úměrná počtu svalových vláken vedle sebe.
To znamená ploše průřezu svalu. No, když si tady teďka ukážem takový obrázek, máme tu nějakého svalovce, který nám něco ukazuje, tak co nám tady tímto chce říct? No, on nám tady ukazuje, jaký má krásný biceps a on nám vlastně říká, no podívejte se, kolik já mám svalových vláken vedle sebe. Já asi budu hodně silný. Jo, takže síla svalu závisí na, nebo je úměrná, ploše průřezu svalu. No a teď zkusme uvažovat dál. Zkusme si Dčkem označit charakteristickou dimenzi nějakého objektu. Tou charakteristickou dimenzi nemyslíme to, že se nacházíme třeba v trojdimenzionálním světě, ale je to nějaký charakteristický rozměr. Takže charakteristický rozměr člověka je třeba, já nevím, 1,80 m. Jo? Charakteristický rozměr mravence je třeba 2 mm. Charakteristický rozměr v orvaně je třeba 20 metrů. Jo? Takže ta dimenze, to je nějaký takový charakteristický rozměr. No a když se nad tím zamyslíme, tak objem objektu závisí na dimenzi na třetí, protože když zvětšíme nějaký objekt dvakrát, tak on se zvýší, je to třeba krychle, tak objem krychle je a na třetí. A když ta krychle bude dvojnásobná, bude mít dvojnásobnou hranu, tak je to 2a na třetí. To znamená 2a to celé na třetí, to znamená 8a na třetí. Takže dvojnásobný objekt, když dvojnásobím velikost nějakého objektu, tak ten jeho objem a s tím souvisí i hmotnost se zvětší osmkrát. S tím povrchem je to jinak, protože když máme třeba povrch krychle, tak to je 6a na druhou. A když tu krychli dvakrát zvětšíme, tak je to 6x a místo a je tam 2a na druhou. To znamená, bude to 4a na druhou. To znamená, dvojnásobně velký objekt má 8x větší hmotnost, ale má povrch anebo plochu průřezu jenom 4x větší. No a teď zkusme přemýšlet, co by to udělalo, kdybychom člověka zmenšili na velikost mravence. My jsme si řekli, že mravenec unese asi 50x víc, než sám váží. A teď budeme přemýšlet, co by se stalo, kdybychom člověka zmenšili na rozměr mravence a řekněme, aby se nám to dobře počítalo, že velikost toho mravence je 1000x menší. To znamená, jestli člověk má 1,8 metru, tak ten mravenec by měl 1,8 mm. Takže to bude takový spíš menší mraveneček. A zkusme se podívat, jak to bude s tou silou takového člověka. Já tady mám otevřený Excel, abych se s tím nemusel počítat. No a teď máme tady člověka. Tak člověk, zase, aby se nám to dobře počítalo, tak řekněme, že hmotnost člověka je 1000 kg. Jo? Takže napíšem si 1000 kg. 100 kilo samozřejmě. Takže hmotnost člověka je 100 kilo. No a jaká je síla člověka? No, bude mi popisovat tím, kolik ten člověk unese. Tak řekneme, že je to zase 100 kilo. Jo, teď fyzik se možná naježí, že tady sílu udávám v kilogramech, ale já bych tam taky mohl napsat kilopondy, pak by to bylo v pořádku, ale když se vrátíme k tomu, že nás zajímá, kolik ten člověk unese, jakou má sílu, tak to tak je rozumná, tak to můžeme takhle zapsat, že? No a takže člověk unese zhruba tolik, co váží. Napadne vás určitě, jak který. Některý unese třeba dvakrát tolik, než váží. Některý, jako třeba já, unese polovinu a byl by rád. No
A jak by to bylo s mravencem? Nebo spíš, jak by to vypadalo, když bychom měli člověka, kterého zmenšíme tisíckrát? No, co by udělala jeho hmotnost? No, když hmotnost toho člověka je 100 kilogramů a zmenšili bychom ho tisíckrát, tak jeho objem, a to znamená, že i jeho hmotnost, by se zmenšila 1000 na 3 krát. No a 1000 na 3 je miliarda, takže 10 na 9. Takže řekneme, rovná se tady těch 100 kilo, vydělíme 10 na 9. Takže hmotnost mravence bude 10 na minus 6 jsou miligramy, takže je to 1/10 miligramu. Je hmotnost mravence. No a kolik by ten mravenec unesl? No, řekli jsme, že síla svalů závisí na druhé mocnině velikosti. Takže když toho člověka zmenšíme tisíckrát, tak plocha průřezu jeho svalů se zmenší milionkrát. To znamená, člověk, který bude tisíckrát menší, bude milionkrát slabší. Takže když on předtím unesl 100 kilo, tak teď unese 10 na minus 6, že? Takže 1 e minus, děleno 10 na plus 6, takhle to musím dát. To znamená, člověk, který by měl hmotnost, když by byl takhle maličký, 1/10 miligramu, by unesl 100 miligramů. No tady už to začíná vypadat zajímavě, protože když si ty dvě čísla podělíme, to znamená dáme, kolik unese a to vydělíme, kolik váží, tak vidíme, že je to 1000krát. To znamená člověk, když bychom ho 1000krát zmenšili, tak on by pak měl unést 1000krát tolik, než sám váží. Takže výrazně víc, než je u toho mravence. Takže máme to tu napsané, že člověk má nějakou výšku a unese 1000krát víc, než sám váží. Takže když jsem tady zkusil nakreslit nebo zobrazit člověka a mravence přibližně ve stejném měřítku a kdybychom si představili, že je pustíme do sebe, tak na první pohled by člověk řekl, když se podívá na kusadla toho mravence, tak by řekl, že ten svalovec nemá šanci. Ale když si uvědomíte, že ten mravenec zdvedne 50krát tolik, než sám váží, jestli je to teda pravda, a že ten člověk by měl zvednout 1000krát tolik, než sám váží, takže ten člověk by měl být ještě 20krát silnější než mravenec. No, ono, když se na to podíváte, tak tady na tom svalovci vidíte spoustu svalů. Na tom mravenci moc svalů nevidíte. Čím to je? No, on, mravenec vlastně těch moc svalů nepotřebuje. Jo, jemu stačí to málo, aby byl dostatečně silný, jo, aby unesl třeba 50krát tolik, než sám váží. Dobře, takže teď už tušíme, čím to je, že člověk nebo že mravenci jsou takhle silní, nebo že hmyz je takhle silný. Není to tím, že by měli lepší svaly nebo že by byli líp udělaní, ale je to důsledek těch jejich rozměrů. No dobře, my jsme si tady teďka odvodili nějaký model a teď vás určitě napadne, no a opravdu to tak funguje, dokázali bychom to nějak uvěřit? No to je, zkuste popřemýšlet, jestli vás napadne, jak by se něco takového dalo uvěřit. Jo, to znamená, potřebuje mít nějaké tvory, kteří jsou srovnatelní a kde víme, jak jsou silní a jak jsou velcí a můžeme zkoušet, jaký je vztah mezi jejich velikostí a mezi jejich silou.
No, možná vás napadnou třeba psy, že mohli bychom vzít velkého psa, malého psa, u každého zkusit, jak je, zvážit, jak je velký, zkusit, jak je silný a porovnávat to. Na druhé straně, když se nad tím zamyslíte, tak si řeknete, no dobře, ale když já srovnám třeba Bernardína, ten je šlechtěný na sílu, a srovnám ho třeba s Čivavou, to určitě není pes, který je šlechtěný na sílu, tak ten Bernardín bude silnější už proto, že on je prostě trénovaný na to, aby byl silný. Takže dalo by se to takhle udělat, ale nebude to úplně ideální. Dokážem vymyslet ještě lepší experiment? No, on za nás ten experiment vlastně už někdo provedl a provedl ho velmi precizně. A mám známého biologa, který říká, že nejlepší je dělat pokusy na lidech, protože s myšma je spousta starostí a když dělá pokusy na studentech, takže s tím zdaleka tolik starostí není. No a zkusme si vzít vzpírání. No, když se nad tím zamyslíte, tak tam je velice precizně změřené, kolik ten spírač zvedne. Že? Oni v tom soutěží, takže my máme různé spírače a víme, kolik dokážou zvednout. No a to, že některý člověk je trénovaný líp a některý je trénovaný hůř, to znamená, že jsou různě silní, my můžeme vyřešit tím, že budeme brát světové rekordy. Protože ten z toho světového rekordu dosáhne člověk, který je nejlíp vybavený geneticky, nejlíp stravovaný a já nevím, všechny ty parametry, které mohou ovlivnit tu jeho sílu, ty jsou vlastně ty, maximalizují tu jeho sílu. Takže my když vezmeme spírače, který má 56 kilo a spírače, který má 105 kilo, tak oni vlastně v ostatních parametrech až na tu hmotnost, to znamená ta hmotnost nějak souvisí s velikostí, tak oni by až na tu hmotnost měli být stejní. Jo, jsou to ti nejlíp vybraní v té své skupině, jsou nejlíp trénovaní, takže to jsou určitě hodnoty, které můžeme srovnat. No a teď teda máme tady váhové kategorie, našel jsem je na Wikipedii a toto je tabulka, která platila někdy v lednu 2012, to znamená už má pár let. To je docela zajímavé, jak jsem si chystal tady tuto přednášku, tak jsem si říkal, že se podívám, jestli ty rekordy se nezměnily a jestli to není třeba lepší. A zjistil jsem takovou zajímavou věc, že tyto rekordy, které tady máme v tabulce, už jsou zrušené a že se vlastně jede znovu. Tak mě zajímalo, čím to je a dozvěděl jsem se, že poprvé se kategorie změnily v roce 1998. Totiž v roce 1998 ti spírači zjistili, že spírání je prolezlé dopingem. A že by bylo dobré ten doping jako zakázat, říct, už nebudem dopovat a začít znovu. No jenže na druhé straně si byli vědomi, že když by přestali dopovat, tak už by nedokázali dělat rekordy. Takže bylo potřeba zrušit ty staré rekordy. No a zrušili to tak, že změnili váhové kategorie. Protože když máte nějaký rekord, který má spírač, který měl třeba, byl v kategorii do 58 kg a teď nějaké závaží, nějakou činku zvedne spírač, který má do 56, tak to nedokážete rozumně srovnat. Takže oni změní nějaký ten jejich vrchní úřad, změní hmotnostní kategorii a tím se vlastně zahodí všechny rekordy. Takže oni tady toto udělali v roce 1998 a začali znovu prý bez dopingu. No a v roce 2018 zjistili, že vzpírání je prolezlé dopingem a udělali to znovu.
Takže když se podíváte třeba na Wikipedii, na světové rekordy, tak zjistíte, že spoustu těch rekordů ještě není stanovených, protože oni tam mají nějaké minimální hodnoty, aby to byl rekord, aby nebyl rekordmanem ten, kdo jako první po tom, co to zruší, tak zvedl nějakou činku. Můžeme se zájmem čekat, jestli někdy kolem roku 2030 nezjistí, že vzpírání je plné dopingu a nezačnou už po třetí znovu. Vůbec se necítí jako kašpaři tady u tohoto. No a vraťme se teda, to jenom bylo k těm hmotnostním kategoriím, a vraťme se tady k té tabulce. Takže my vidíme, že spěrač, který má 56 kg, zvedne 138 kg. Je to v trhu soupažném. No a teď, na čem závisí síla? No my jsme řekli, že síla závisí na dimenzi na druhou. A na čem závisí hmotnost toho spěrače? No, hmotnost spěrače závisí na dimenzi na třetí. Takže když tady tyto dvě věci dáme dohromady, tak vidíme, že síla by měla být úměrná hmotnosti na dvě třetiny. Jo, protože abychom dostali dimenzi, tak hmotnost odmocníme. Uděláme třetí odmocninu a pak to dáme na druhou. Jo, takže mám, síla by měla být úměrná hmotnosti na dvě třetiny. No, to máme úměru, a když z úměry chceme udělat závislost, tak tam musíme najít nějakou konstantu úměrnosti. Takže řekneme, že ta síla je nějaká konstanta úměrnosti k krát m na dvě třetiny. A teď potřebujeme najít tu konstantu k, tu konstantu úměrnosti. No, můžeme ji najít třeba tak, že si vezmeme tady toho spěrače, který v té nejlehčí kategorii, v té kategorii do 56 kg. No, můžeme tady z tohoto vzorečku odvodit, že K je síla děleno hmotnost na dvě třetiny. A když tam dosadíme, to znamená za sílu, dosadíme těch 138 kilo a za hmotnost dosadíme 56, tak zjistíme, že ta konstanta úměrnosti K je 9,4. No a teď, když známe tu konstantu úměrnosti K, tak dokážeme dopočítat, jak silný by měl být spěrač v každé té kategorii. No a tady jsem to provedl. Všimněte si, že u té nejlehčí kategorie tam rekord je 138 a náš odhad je taky 138. No to je jasné, protože podle té nejlehčí kategorie jsme odhadovali tu konstantu úměrnosti. No ale ty další hodnoty jsou spočítané. A když se na to podíváte, tak zjistíte, že největší rozdíl je tady v té nejtěžší kategorii, a to je 10 kilo, ale i těch 10 kilo vlastně dělá jenom 5%. Takže ten náš odhad se od reality liší o 5%. Což když se zamyslíte, jak jednoduchý je ten náš model, jo, že my prostě předpokládáme, že ten spěrač se zmenší v podstatě ve všech směrech, tak je to až neuvěřitelné, jak nám to krásně přišlo, jak nám to krásně vyšlo. Takže my jsme odvodili nějaký model a teď se nám podařilo ho vlastně dokázat na nějakých experimentálních datech, na nějakém experimentu. Já bych se tady ještě u tohoto zastavil. Já jsem kdysi tu přednášku měl, byli u nás na fakultě studenti na krajské kolochemické olympiády. A kolega za mnou přišel, že by jim rád dal nějakou takovou odpočinkovou přednášku, jestli bych ji nepopovídal o mravencích, tak já jsem jim povídal o mravencích a ukazoval jsem jim takovouto tabulku a nějaký student se přihlásil
a říká, no, nepřijde vám divné, že když jsme uprostřed, tak ti spěrači jsou silnější, jo, třeba tady v 69 nebo i 77 i 85, tak ti spěrači jsou silnější, než by měli být, než bychom čekali. A když jdeme na kraj, to znamená, máme tam už ty velké hmotnosti, tak tam už ti spěrači jsou zase slabší, než bychom čekali. Jo, ten student tady přišel s tímto nápadem, já jsem se na to podíval a říkám, to bude určitě šum, to si myslím, že je náhoda. Jenže pak mě to nedalo a zkusil jsem si to nakreslit. Takže máme tady graf, kdy na vodorovné ose je hmotnost na 2/3 a na svislé ose je síla těch spěračů. No a vidíte, že ono to opravdu funguje tak, jak ten student říká, že tady uprostřed jsou ti spěrači silnější a na krajích jsou slabší. No, to mně přijde docela neuvěřitelné, že já jsem si s těma tabulkama hrál docela dlouho, když jsem to chystal a mě to nenapadlo. On se na to jenom podíval a on to viděl. A dokonce ho hned napadlo i vysvětlení. Dokázal by to někdo vysvětlit? Jestli se chcete někdo blízknout? Přišel na to ten student, takže já se teď blízku tím, co on mě poradil. No, to řešení může být v tom, že když máme tu krajní kategorii, třeba do 56 kg, tak takových spěračů nebude mnoho. Takže já nevím, na světě vážně to spírání dělá nějaký počet spěračů a těch v té kategorii do 56 kg je třeba, já nevím, 10 000. No a když budeme mít kategorii třeba do 80 kg, tak tam jich bude výrazně víc, tam jich bude třeba 1 000 000 na světě. A když zase půjdeme do těch extrémních hmotností, tak tam jich zase bude mít. Takže ono to může být tím, že my vlastně tady u těch nejlehčích a u těch nejtěžších bereme nejlepšího spěrače, ale z menší skupiny. Zatímco když jsme tady uprostřed, tak ten výběr je mnohem větší a to znamená, že oni jsou silnější. Takže se tam projevuje i tady tento jev. No, je to, řekl bych, že je vždycky radostné pro učitele, když najde studenta, který je chytřejší než on. A tady by mě docela zajímalo, jak tady tento student skončil, co teďka dělá, protože myslím si, že tento dotáhne hodně daleko. Tak, to jsem jenom chtěl vzdát čest tady tomu člověku, co ho to napadlo. Tak, vidím, že tady v chatu je nějaký dotaz, ale my se k tomu dostaneme, takže já na něho nebudu odpovídat přímo, ale za chvilku to uvidíme. Tak, teď zkusme se podívat, už víme, jak je to se silou, odvodili jsme nějaký model, ověřili jsme ho, takže můžeme být spokojeni. A teď zkusme přemýšlet, jací jsou nejmenší živočichové. Zkusme najít nějaké malé živočichy. Takže když budete mít najít nejmenšího savce, tak asi vás napadne nějaká myš, že? Nebo něco takového. No, on ten nejmenší savec je nějaký rejsek, jmenuje se bělozubka nejmenší a je to taková malá potvůrka, jo, vypadá to opravdu jak myš, má hmotnost asi 2 gramy, na délku má 50 mm. Když si veme ten nejmenšího ptáka, tak tam vás určitě napadne kolibřík a opravdu je to kolibřík, jmenuje se Kalypta nejmenší a zase má hmotnost někde kolem 2 gramů a délku 60 mm, 6 cm.
Takže toto jste asi odhadli. Když se vás zeptám na nejmenší žábu, tak to už bude problém, že? To, jestli mezi váma není biolog odborník přes žáby, nebo nehledáte rychle na Google, tak nejmenší žábu neznáte. Jak velká může být malá, když máme malou žábu? No, já si vzpomínám, že jsem kdysi viděl šel jsem někde po lese, bylo po dešti a skákaly tam nějaké malé žabky a mohly mít tak, já nevím, centimetr na délku. Jo, asi to byly teda, nebyly to dospělé žáby, no ale nejmenší žába teda může být asi výrazně menší než nějakých těch 5 nebo 6 centimetrů, co máme u savce, u ptáka. No a tady už nám Petr odpovídá, v čem je to řešení. Takže nejmenší žábu určitě neznáte, je to taková jako malá žabička. A zajímavé je, že má hmotnost 1/10 gramu a má 7 mm. Když vezmete nejmenší rybu, tak to určitě taky neznáte. Je to pandaka drobná, je to ryba, která je někde žije na Filipínách. A zase má 5 mg a zase má něco kolem centimetru třeba. No a teď mě napadá, že jestli jsou mezi váma biologové, tak ti jako si říkají, no to je věc, kterou všichni víme, ale pro ostatní nás přírodovědce, třeba pro mě jako fyzika, je to zajímavé. Čím to je, že nejmenší savec a nejmenší pták mají hmotnost, řekněme, v jednotkách gramů, zatímco ta nejmenší žába nebo nejmenší ryba jsou, ty jejich hmotnosti jsou v miligramech. No a někteří z vás to ví, tady Petr napsal, že žába je poikilotermní, my normální lidé říkáme, že je teplokrevná, že je studenokrevná teda. A pak tam ten Petr taky píše, že udržení teploty není žádná legrace, protože to teplo odchází povrchem těla. No to je právě ono. Takže když máme tu bělozubku nejmenší, tak to je savec, už jsem říkal, že patří grejskům a má hmotnosti 2 gramy. A když se na to podíváme, tak velikost těla teplokrevných živočichů, těch malých, je limitována tepelnými ztrátami, protože množství energie, které živočich vyrobí, je úměrné objemu. Protože když ten živočich má 10x větší objem, tak v něm má asi 10x tolik buněk a ty buňky mají vyrobit 10x tolik energie. To znamená, vyrobí 10x tolik tepla. Samozřejmě bychom tam mohli mluvit o rychlostech metabolismu a o takových věcech. No, ale množství energie teda je úměrná hmotnosti těla nebo objemu těla. A tepelné ztráty k těm dochází povrchem těla. Takže když máme 10x menšího živočicha, tak ten 10x menší živočich má 100x menší ztráty, ale on vyrobí 1000x méně energie. To znamená, my když toho živočicha budeme zmenšovat, tak ty jeho tepelné ztráty klesají pomaleji, než klesá to množství tepla, které je schopen vyrobit. No, když se podíváte na ty opravdu malé živočichy, třeba na tu bělozubku, tak to jsou, nebo na ty kolibříky, tak to jsou živočichové, kde ten metabolismus běží na plné obrátky. Jo? To jsou tvorové, kteří mají, kde tepová frekvence, já nevím, 1000 tepů za minutu, a kdy opravdu on, aby udržel tu svou tělesnou teplotu, tak
on musí jet na plné obrátky, musí mít vysoce energetickou stravu, jo, ti rejsci jí nějaké, jsou hmyzožravci, ti kolibříci zase cucají sladkou vodu, takže je to v obou případech je to potrava, která je energeticky docela vydatná. No a nedokážou už vlastně být menší, protože kdyby se vyvinul nějaký tvor, který by byl ještě menší, tak by narazil na problémy s tím, že nedokáže udržet tu svou tělesnou teplotu. Tady toto samozřejmě biologové znají. Biologové znají pravidlo, které se nazývá Bergmanovo. Tady ho mám, tady jsem skopíroval zase z Wikipedie obrázek, kdy je to zobrazené na tučňákách a tady máme galapážské, toto je tučňák galapážský, ten galapágy jsou přesně na rovníku a to je tučňák, který má asi 2 kila. Tady na pobřeží Jižní Ameriky, nebo tady je to spíš až docela na jihu, tak tam je to tučňák třeba Humboldtův, jo, což jsou tučňáci, kteří mají něco kolem 5 kilo. No a když dojdeme k největšímu tučňákovi, tak to je vlastně tučňák císařský, ten má 1,20 m na výšku a má 40 kilo. No, odpovídá to tomu, co jsme říkali, že malí tučňáci jsou na rovníku a největší tučňáci jsou blízko jižního pólu. Ale neplatí to jenom pro tučňáky. Jo? Když si představíte, jaký je největší tygr. No, tygr usurijský, že? Nebo jo, to je tygr, který žije někde na Sibiři. Když se zamyslíte, jaký je největší medvěd, tak to je lední medvěd. Takže to Bergmanovo pravidlo platí. A platí pro teplokrevné živočichy, když někdy se říká, že, nebo našel jsem informaci, že platí třeba i pro krokodýly, jo, což jsou studenokrevní živočichové, ale neplatí třeba pro želvy a pro ještěrky, píšou. Ještě kromě s tím Bergmanovým pravidlem souvisí ještě Allenovo pravidlo, které říká, že teplokrevní živočichové, kteří žijí v chladných oblastech, tak mají kratší končetiny nebo kratší uši, že obecně mají menší ty výčnělky zase, aby minimalizovali povrch těla a to znamená tepelné ztráty. Tak. Takže to jsme se zastavili u teplokrevných živočichů. A jak je to s pevností? No, když mám třeba nějakou tyč nebo nějaké lano a pokusím se ho přetrhnout, no tak pevnost roste s plochou průřezu. To znamená s druhou mocninou dimenze. Ale hmotnost roste se třetí mocninou. Takže já jsem tady vybral nějaké živočichy, tady jsem vybral nějakého sekáče, až teďka se na něho dívám, že je to invalida, že má 5 noh, jestli dobře počítám. Ten chudák určitě prošel bouřlivým životem. Tady máme nějakou antilopu, tady máme slona. No a teď si představte, že bychom tady ty 3 obrázky ukázali někomu, nějakému Marťanovi, který třeba slona nikdy neviděl. A on, kdyby se na to podíval a trošku toho přemýšlel, tak on by asi musel říct, no já vím, který ten živočich je velký a který je malý, protože něco takového s nohama si může dovolit jenom tvor, který je hodně lehký. Zatímco čím je ten tvor těžší, tak tím musí mít větší průřez těch kostí, tím silnější musí mít svaly, to znamená, tím silnější ty nohy musí mít. Dobře. Přeskočím odpor vzduchu, protože zjišťuji, že jsem se zakecal a
zkusme se podívat na povrchové napětí. To je docela zajímavé. Jo, povrchové napětí se moc neučí a je to taková síla, kterou my v našem životě ignorujeme. No ale když se na to podíváte, tak povrchové napětí to je vlastně síla, která působí, když dáme nějakou kapalinu do rámečku, třeba bublifuk, a tady toto rameno je pohyblivé, tak ta kapalina se snaží minimalizovat svůj povrch, to znamená, ona nějakou silou přitahuje to rameno. No a ta síla je povrchové napětí krát rozměr. To znamená, ta síla od povrchového napětí je úměrná dimenzi. Takže dvakrát větší, když mám dvakrát větší objekt, tak je tam jenom dvakrát větší to povrchové napětí nebo povrchová energie. No, podívejte se tady na toho mravence, nevím, jestli jste někdy zkusili zakápnout mravence kapkou vody, tak pro toho mravence je to docela velký problém, když ho namočíte, protože vy vidíte, jak on zabírá ze všech sil, jak se snaží to vytáhnout a jak mu to nejde, jak ho ta kapka drží, jak ho to povrchové napětí drží. Zatímco my, když vylezem z vany, tak prostě z nás ta voda steče, jo, kdybychom na tom byli jak ten mravenec, tak prostě z té vany vůbec nevylezem, protože těch 200 kg vody, co tam je, tak vytáhnem sebou. Takže jestli mravenci mají nějakou školu, tak určitě se tam učí o povrchovém napětí třeba ve fyzice. Jo, tady máme potápníka, nebo tady je pavouk vodou, oni oba dýchají pod vodou, oba žijí pod vodou a to povrchové napětí jim drží na zadečku vrstvičku vzduchu nebo bublinku vzduchu. Zase, my bychom asi bublinku vzduchu takhle neudrželi, abychom s ní mohli dýchat. Nebo tady potom máme další věc, kapky rosy. No, když ta kapka se zvětšuje, tak dvakrát větší kapka má třikrát větší hmotnost, ale ta síla toho povrchového napětí je jenom dvojnásobná. Takže když se ta kapka zvětšuje, tak ona se po čase utrhne a spadne. Dobře. A zkusme teď sáhnout trošku jinam. Zkusme se podívat na spalovací motor. To už není biologie. Takže máme normální pístový spalovací motor. A teď zkusme popřemýšlet, co udělá výkon motoru, když ten motor budeme zmenšovat. Tak tlak ve válci je stále stejný, protože my tam dáme nějakou tu směs, tu zapálíme, ona se ohřeje, ta změna teploty je stejná, ten tlak je stejný. Dobře, takže tlak je stejný. Plocha pístu závisí na dimenzi na druhou. Takže síla je vlastně tlak krát plocha, takže síla, která působí na ten píst, závisí na dimenzi na druhou. Dvakrát větší motor, v něm působí čtyřikrát větší síla na ten píst. Rychlost pístu se nezmění. Nad tím se můžete zamyslet, já to nebudu teďka rozvádět a můžeme se k tomu třeba vrátit. Takže výkon motoru, to je vlastně síla krát rychlost, že? Rychlost se nezmění a síla roste z D na druhou. Takže výkon závisí na D na druhou. Takže dvakrát větší motor má čtyřikrát takový výkon. Ale co to udělá s hmotností? No, hmotnost závisí na D na třetí. Takže dvakrát větší motor má čtyřikrát větší výkon, ale osmkrát větší hmotnost. Takže poměr výkonu a hmotnosti roste s klesající velikostí. Z toho vidíme, že by se asi vyplatilo mít dva menší motory, kromě jednoho, místo jednoho většího. Používá se to někde? Já počkám, jestli někdo napíše. Tak, no tady jsou vlaky, tak to si myslím, že není úplně správně, ale u letadel. No, co je to vlastně dva malé motory? To je motor, který má víc válců.
Protože jak když má 12-válcový motor, tak to, jsou, to si můžeme představit jako 3-4válcové motory za sebou. No, takže když máme letadla, nebo když ještě létala pístová letadla, řekněme kolem druhé světové války, tak tam se dopracovali až, myslím, ke 16-válcovým motorům. No, když se... Aha, u těch vlaků, tak to máte pravdu, ano, že u vlaků to můžou být dvě lokomotivy za sebou a že ano, souhlasím, beru zpátky, omlouvám se, že jsem říkal, že to není úplně pravda, vy jste to myslela správně. Tak, no, tady jsem, mám obrázek takového ikonického motoru, jmenuje se Bugatti Veyron a je to 16-válec. No, to je to, co jsem říkal, že když chci lehký motor s velkým výkonem, tak on musí mít hodně válců. Samozřejmě 16-válcový motor je výrazně dražší než 4-válcový, což proto my chudí máme auta, které mají, já nevím, 4-válcové motory, jenže když si budete kupovat nějakou Bugatti, tak budete chtít trůfnout souseda a tam nechcete, aby byla ta nejlevnější, že? Tam tím ukazujete, že za to máte. Takže oni mají na to, aby do toho dali třeba 16-válcový motor, který má, oni se chlubí, že má 1001 koní, ten motor. Tak. Tady mám, je potřeba zobrazit zdroje, takže většinou jsem to skopíroval někde z Wikipedie, ty obrázky. Je to tam hodně. A to je teda všechno, co jsem vám chtěl říct, takže zahájíme diskuzi. A ještě bych se zastavil u toho, když jste viděli ten první slide, tak na něm byl Ferda Mravenec a tady mám Brouka Pytlíka, ono to trošku charakterizuje mou cestu životem. Já když jsem byl malý, tak jsem chtěl být Ferdou Mravencem, protože on všecko uměl a byl takový šikovný a jako dobrý. No a když se teďka na sebe dívám zpátky, tak jsem se dopracoval spíš k tomu Broukovi Pytlíkovi. Jo, Brouk Pytlík by vám určitě taky dokázal poutavě povídat o mravencích. Tak, takže to je všecko, co jsem vám chtěl říct. Otevřem si teďka diskuzi a ještě bych tady upozornil, že je tady můj mail. To znamená, jestli vás třeba něco napadne nebo třeba něco jste nepochopili, tak je to tím, že já jsem to špatně vysvětlil, můžete napsat a můžem se nad tím třeba zamyslet společně, jestli na to budu stačit. Tak, takže to je všecko. Děkuju vám za pozornost, že jste mi vydrželi tak dlouho poslouchat a já si zase otevřu chat a podívám se, jestli budou nějaké dotazy. Tady je zajímavá otázka. Co opačně? Kolik by unesl mravenec velikosti člověka? No, já když jsem byl někdy na základní škole, tak jsem četl nějakou knihu, byl to nějaký ruský autor, nějací ruští vědci se dostali do, myslím, že šli do středu země, nebo nějak jako zjistili, že uvnitř země ještě druhá menší a tam mě upoutalo, že se dostali k mraveništi, ti mravenci byli zhruba 2 metry velcí a teď oni si je odnesli do toho mraveniště jako potravu a bylo to docela napínavé. Takže jak by to vypadalo, jak by to dopadlo s mravencem, kterého bychom zvětšili na velikost člověka? No, on by zjistil, že ty svaly vůbec nemá na to, aby ho unesli. Takže on by se pravděpodobně vůbec nedokázal zvednout. Jo? Vůbec by se nedokázal pohnout, protože ty jeho svaly jsou, ty jeho, ano. Jo, tady Petr, já nemůžu říkat příjmení, protože když jsme se dostali do konfliktu s GDPR, tak Petr tady píše, že mravenec by měl problém s hmotností svojí vnější kostry, jo, že ta je pro makrosvět nepraktická. A to je pravda. No.
Jo, takže kdyby mravenec, občas to člověk vidí v nějakých hororech, jo, že pavouci jsou, já nevím, dvoumetrový a dělají strašnou paseku, jenže takový pavouk by se vůbec nepohnul. On by musel být úplně předělaný. Takže tady Luboš píše, že velikost v makrosvětě je vlastně nevýhodou. Ono je to jak pro co? Jo, protože když třeba chcete mít stabilní metabolismus, to znamená konstantní teplotu, tak tam je zase větší, výhodnější být větší. U těch tučňáků to bude třeba, bude asi tak, že být menší, tak on, já bych řekl, že je zásadní problém, ale nejsem biolog. Je, že ten malý tvor potřebuje méně potravy. Takže když je nějaké období nouze, tak ti malí tvorové snáze seženou potravu než ti velcí a to může být problém pro ty velké. Na druhé straně, když se podíváme na dinosaury, když jste, nebo na slona, když jste dostatečně velký, velcí, tak máte málo přirozených nepřátel. Tak, pak je tam ještě poznámka od Martiny, že mravenec nebo pavouk by se v makrosvětě udusil, že protože u toho hmyzu vlastně se, jednak jsou tam vzdušnice a jednak ten kyslík se vlastně přenáší pomocí difúze a difúzí nedostanete ten kyslík na velkou vzdálenost. Bylo by tam zajímavé teda podívat se, jak jsem mluvil o té tloušťce nohou, tak by mohlo být zajímavé podívat se, jestli existuje nějaký limit, třeba že jestli dinosauři mohli být ještě větší, než byli, anebo jestli se dostali na své fyzikální limity. Jo, protože když budeme toho tvora zvětšovat, tak my těch svalů musíme mu přidávat. A určitě se dostane do okamžiku, kdy celý ten dinosaurus by se skládal jenom z kostí a svalů a na nic jiného by mu nezbyla hmotnost. Jo, kdyby se tím někdo chtěl zabývat, tak to by byl určitě zajímavý problém. Jak je tady poznámka od Petra, myslím, ano, od Petra, že vnější kostra nedovolí větší nárůst svalové hmoty. Vnější kostra dovolí větší nárůst svalové hmoty. Jo, vnější kostra nedovolí, u toho hmyzu. No, že vlastně tam je ta noha toho mravence, je rourka, kde ty svaly jsou uvnitř, tak já bych řekl, to je sice pravda, ale na druhou stranu ten hmyz vlastně nepotřebuje ty velké svaly. Jo, takže mu stačí to, co má. Ano, tam je ještě, jestli je Petr biolog, tak tam ještě nějaké pravidlo, že velikost se zase závisí s velikostí toho, nějak souvisí, myslím, že s velikostí toho tvora. Že menší tvorové mají relativně větší srdce a to zase je, zase tam to možná bude souviset s rychlostí toho metabolismu. Jo, je tam spousta zajímavých věcí a mě na tom přišlo krásné, jako musím se pochlubit, že na ty spírače jsem přišel já a jsem na ně hrdý, jo, protože to, že to takhle vyjde, to jsem opravdu nečekal. Tak, Luboš se ptá, jak dokáží motýly svými svaly utáhnout velký odpor vzduchu u křídel. Oni nemávají zase moc rychle. Jo, a takže ten odpor vzduchu možná nemusí být tak velký a u toho hmyzu se ta síla dá zvyšovat, jo, protože udělat jako dát dvojnásobek svalů, tak to by mohlo být v pohodě u toho hmyzu, protože oni těch svalů mají tak málo, že když těch svalů uděláte dvakrát tolik, tak se to na té celkové hmotnosti moc neprojeví. Tak, asi můžeme skončit, tak děkuju, že jste mě vydrželi poslouchat, zkuste se třeba podívat na vědu na přání a jestli se vám tam bude zdát něco pěkného, tak si můžete někoho od nás z fakulty pozvat k sobě do školy. Je to pro vás výhoda, že pro vás je to úplně zdarma, jo? Takže vlastně ty cestáky a tak platí škola.
A pro nás, co tam učíme, je to pěkné, jako jo, vykládat dětskám o takových hezkých věcech, to by vás určitě taky bavilo. Tak, takže to je všechno. Já vám děkuju. Naschledanou, dobrou noc.